Ahoj, zdraví vás Linda a David. Ahoj. Nacházíme se v Branišovském lese. Fenoménem tady toho lesa by měl být muž, který se zjevuje v černém plášti a v černém klobouku. Celkově by to měl být strašidelný les a my se na to moc dneska těšíme. Jdeme na to. Tomuto místu se říká Vlčí jáma. Je to proto, protože dřív vesničané neměli rádi vlky, respektive jim zabíjeli ovce a veškerý jejich dobytek. A proto vlastně je naháněli sem do té Vlčí jámy a tedy je zabíjeli a pak společně zakopávali. Proto vlastně se tomuto místu říká Vlčí jáma. Našli jsme si tady takový hezký místečko na přespání v tom Branišovském lese. Takže tady někde si asi vyložíme stán. Je to tady takový hodně dost zarostlý. Není tady vůbec vidět, takže tady budeme mít i hezký klídeček. No a David už to tady vybaluje, tak já mu půjdu pomoct a jdeme na to. Tak tady jsme si vyrobili takový sezení provizorní. Jenom taková fakt, že rychlovka. K večernímu ohni. No. No. Tady David teď čistí místo na stan. No, a my pokračujeme.
jak se cítíš, Lindo, v nejstrašidelnějším českém lese? Já se tady cítím velice dobře. Cítím tady příjemný energie a vůbec to tak zlý není, jak se povídá. Myslím si, že jsme byli i na horších místech, kde se spalo opravdu třeba nepříjemně a tady můžu říct, že je opravdu krásně. Ale uvidíme ráno. Nacházíme se uprostřed Branišovského lesa. Nalevo od nás je Černý sloup, za námi Vlčí jáma a po pravé straně máme strom Oběšenců. Spali jsme přímo uprostřed, ale bylo to velice příjemné místo. Spalo se nám tady opravdu nádherně, takže tohle místo doporučuju a vůbec se tady nic neděje. V klidu tady můžete přespat. Moc hezké místo s pozitivní energií. My dva vás zdravíme, Linda a David, dejte like, odběr a popřípadě komentář. Mějte se moc krásně. Ahoj! Ahoj.